Takže ahoj, vítám vás u nového videa a dnes jsem tady Sabela. Právě jdeme z tréninku a kdybyste se náhodou ptali, co vlastně sportuju, tak vlastně teďka, sportujeme, ano, tak jsme byli teďka momentálně na běžkách. No akorát teďka se neběžkuje, takže jsme byli v tělocvičně. A až bude teplejc, tak budeme běhat venku a závodně. No a teďka jdeme na vlak a jedeme domů. Právě jsme našli koníka, běžíme za ním. Jede nám vlak, ty Magore! Takže tamhle ten Magor, co tam právě běží nahoru, tak jde za tam tím koněm, co tam je. A my tady teda čekáme na ten vlak. Já jedu momentálně takhle na zastávku. Tam ta si jde tamhle, víš co, pro koně. A já tady zůstávám, protože tady tečím vlak. A ona se tam běhá za koní. OK? Co bych tam ještě řekla? No, takže my tady teďka čekáme teda na vlak, teda perspektivně já. Tamhle to se tam s koněm. Počkat, jak to mám naměřit. Tamhle s koněm je. No se vidíte? Se nebojuje, no. Každopádně teďka je luxusní západ slunce. A už bym boj závody, takže já vám potom natočím zbytek. Savino, nech to, koně, pojď sem už! Jede nám vlak a on se tam prostě mazlí s koněm. OK. Je to totálně čistý nebe. Takže právě jsem zjistila, že jedeme až tím druhým. Takže já jdu za Sapčou. Prej to jede až ten druhý jedeme. A tak já si rozhodám pohladit taky koně, když to příležitost. Vlácek, motorácek. Jo. Takže právě jdu za Sapčou. Velký koni. Jestli ho vidíte, myslím, že tam je. No a tak teda jdu za tím bláznem. Jo, se na mne kouká, už chce ke mně. Jsem řekla, že Sapča mi tady říká, že se jmenuje Míša. Já na něj zavolám Míša, celou dobu na mě čumí. I tam z té zastávky. A prostě teďka, když na něj zavolám jeho jménem, tak prostě mě nechá. Já vím. Má pěkný vospalky, nehodlám. Poslední sníh včera. A včera v Jablonci. Tady můžete vidět zbytek sněhu v Lučanech. On je docela dobrý ještě. No, prášek. No tak on mi tady právě ukazuje zadek. OK. Tadyhle úchyl do koní. Tady ještě si myslí, že se otočí. Jdu saby. Na zastávku nechci tadyhle propast, no prostě. Tady ten zápas mi tadyhle zakrývá ksicht. Hraník. Prostě ne, prostě je furt toho koně. Konečně už se pohla. Aha, tak vyfoď to. Takhle na ten... Tady fotíme. Takže právě jsme ve vlaku a jdeme zpět do Jablonce. Tak. Zbytek videa natočíme potom. Vidíte tady toho chlapa? Tak ten byl dobře jedovatý. Právě nás nasleduje smrtelná cesta lesem. Tady stojí lidi. Zákaz vjezdu. Celá bílá tabule. Tak lidi, to je ten les tamhle. Ale jako horší je to hodně jako, když je prostě večer, my tudy chodíme večer, že jo, z kroužku, větev. No, že jo, a teď je jediný štěstí, že je prostě světlo. Ale o to je to víc horší, že uvidíme, ježiš, tady je nějaký pták. No takže já vám tady ukážu, co tady dělá Sabinka. Pes, kos černý domácí. Jo, to je super. Nechte to. Tak už jsme prošli lesem a tak tady jdeme domů, teď nevím, jestli to uvidíte. Tady to je. Za chvilku vám to ukážeme, takže jsme doma. Náš les. To byl prank, v tomhle bydlí jenom Sabinka. Já to prank, my teprve jdeme domů lesem. Ne. Právě tamhle ten Magor za mnou.
Našel nějaký ubrousky. Čokoládu, kámo. Čokoládu v čokoládě. Už má ty nervák z toho, že doma prostě nemá čokoládu. Jo. Tak tady prostě jde lesem pryč. Obou od čokolády. Pryč tady je papírek. Ty vole, to je to ptáka, ne? Já jdu domů. Běž domů. Čest. Čest. Proč jsem včera úplně vyděsená k smrti. Proč ona tady čumí. Jo, je tam pán se psem. No prostě tady čumí do toho lesa, teď ona jenom. To je libová fotka. A fotíte, jo, už tasí foťák. Tady to právě tenhle pes. Tominka si tady právě fotí. Tamhle toho pána s tím psem. To je magor, co? Prej, To taky nevidíte. Já to kážu. To nikdo Takže já nevidí. tady vytáhla mobil. Tady jsem kapka, jedem. Jo, no, prej úplně jenom to oko si dáte mobil. Really? A tady je, stojím, říkám tady really. A ona tady na mě háže flašku. Co jde pro boha dělat? Já tě vůbec nevidím v tom. Nejdeme fotit. Teďka tady stojím na balkonu. Tak pojď už. Tady je to tmavý, chápeš, že můj foťák to nepobere. Po večer, normálně po večerech. Stojka. Kde? Tady. A co? Dělat stojku. Tak jo. Jde tam vidět něco. Jo, sníh jde vidět. Nevím, jestli tam bude něco vidět, ale vidíš. Já. Pojď ještě. Jo, dobrá seš, tak pojď. Hej, Blake, takže máš ten blok. Tak prostě, vem si flašku. Prostě jako, ona, tady Savča prostě jde. Já taky jdu a najednou ona tady do mě jako strká jak magor, já nevím jako o co go. Takže hele, já tady jdu úplně hrobový ticho tady jenom prostě tady křupají prostě jak jdeme, že jo. A teďka Savča jenom. Máš na sobě ten křivej baťoch. A za chvilku mám ukážu. Jo lidi, normálně, my tady jdeme lesem a Savča tady najde koně, tak jsme si ho tady tak schovali prostě za balvanem, tak OK, my vám ho ukážeme, vám ho tam šoupneme, neboj. Kterýho jsem našla já. Tam je dole taková cesta, můj foťák to zase nepobere, takže to neuvidíte. Jdeme za ztraceným koněm. Já se nebudu provídat v těch vanskách tadyhle, prostě. Tady je náš slavný kůň schovaný. Počkej, ono to tam asi nebude vidět. No prostě tady je kůň, že jo? V lese kůň. Takový plastový bez čmenu. Tak kam jsem si dala mobil? Jo lidi, to já musím říct normálně. Tamhle prostě vzadu, někde tam, je prostě Petřín, že jo? A teď já prostě na to vidím z mýho okna. A prostě já říkám, volám tátovi. No tak tati, já jdu spát, tak dobrou. No a tak jsem mu ještě říkala, jo tati, já prostě koukám tadyhle z okna a vidím dál to nějaký osvětlený hrad. To není hrad, to je Petřín. A já, ne, to je hrad. A další den mi to šlo ukázat. Jo, byl to Petřín. Na ní padá flaška. Jo, Alina, ne. Lidi, takhle se chodí. To umím jenom já. Normálně, jestli vidíte tady to okno a v tomto světýlko, no tak to my, nějaká prostě ženská, co tam tancuje, jenom je tady večer, tady je prostě slyšet venku, vláček, je prostě slyšet venku jenom tady jenom duš, a ta ženská tam. Prostě něco se šlo a najednou známe. Zjistili jsme, že to byl pták. OK. Takže Sabinka tady, ten západ, ten je libový. Fotím. Tak to je dobře libový. Prej, to fotím, ne. A Savča tady jenom pro mě co řekne. To půjde na tapetu. A bude všechno fotí tady, co kolem. Kéře. Já, ona. Jo, jsme jak tady největší tady. Se tady ani nepustíme písničky, jenom si je takhle tady zpíváme na největší socky. Vidíte toho člověka za mnou?